přát, aby se vám dobře zpívalo, aby se tady cítili dobře a byli uvolnění. A jednou stručně vám představím porotu. Takže pan skladatel, který píše ten muzikál pro vás na míru, to je pan Otakar Kulář. Paní učitelka zpěvu, paní učitelka Tyna Svobodová. Místo pana Zajíčka, který dnes musel nastoupit do nemocnice, zastoupí plnohodnotně naše baletka, paní učitelka Dušková. Paní učitelka literárně dramatického oboru Ladislava Mořáková. Další naše posila pěveckého oddělení, paní učitelka Kateřina Bučíková. Chci vás chci zeptat. Vy jste četli zhruba obsah toho muzikálu, o čem já ještě přeruším, a tohle je paní ředitelka Komárková, ředitelka naší školy. Víte, do čeho jdete zhruba? Četli jste na stránkách, jenom si vám mohu stručně říct, že to bude? Tak ano nebo ne? Tak já vám to velmi stručně řeknu. Pan Kovář se nabíd, že by nám napsal muzikál. Na můžu, my jsme vybírali témata, a shodli jsme se nakonec, že jsme na zámku, a vlastně na zámku, když patřil tento zámek Smiřickým, a Eliška Kateřina Smiřická měla velmi, velmi plnohodnotný život, si myslím, protože se zamilovala do Kováře, ale znáte písničku, známe jeden krásný zámek, a tam se zpívá o Ovčáčkovi, takže my jsme z něho udělali rovnou Ovčáka. A za to, že se zamilovala do obyčejného chlapce, tak byla uvržena do vězení a 11 let strávila v domácím vězení nejdřív na Hrubé Skále a pak na Kumburku tady. Všichni víme, kde je Kumburk. A potom ji vysvobodil vlastně otále Jindří z Wartenberka, protože si ji vzal za ženu. Ona teda nebyla moc krásná, kulhala, ale protože šlo o majetky, tak si ji vzal z toho důvodu, ale tím vlastně si ji udělal zase jakou tu svobodnou paní. No ale protože mezi tím, ale nebudu vám říkat, kolik byly děti, jak to bylo všechno stručně, to si načtete. A protože mezi tím ale její mladší sestra, Markéta Saloména, vlastně ovládla tady zámek, který patřil právě Kateřině, tak Kateřina se šla sem do sklepa. Tady na tom náboří, co teďka stojíme, byl dole položený střelný prach, ona vzala plouč a v tom sklepě prostě ten zámek vyhodila do povětří. Ale protože my chceme, aby to mělo happy end, ten tak jsem řekla, že to všechno je tam. Tak jenom stručně, abyste věděli, o čem to je. Tak, ať už se dáme do práce, prosím, potom na závěr všichni odspíváte, jde to podle vás, teda dívky, chlapci, musíte počkat. Chviličku, dali jsme přednost dívkám a potom teda chlapci. A až potom vlastně všichni odspíváte, tak bychom se tady sešli a řekli si, co a dál. Jo? Tak, zvolte vás. Jo, jsem se hodně představit tady naši paní učitelku Katarínu Kalborovou, která se hlavně paní učitelka Markéta Mašková, která bude fotodokumentovat, a paní učitelka Lucka Pelecová, která bude vás natáčet na video, a pan učitel nezastupitelný, pan učitel Pavel Krčmárič. Pavle, kuku. A teď bych prosila jenom, aby tady byla ta první uchazečka, osnaží se, prosím, odevřte do ušedle nebo na chodbu. Až takhle ukladí, jo? Thank you.
se bojím, že Stačí jenom to, a my tam hodit.
na zahradu, ne? Jo. Ne, já jsem v pohodě, já jenom ten text mě vypadává, jinak si... Tak si jí je to jedno. Tak ještě nechci to začát. Jo, já jenom jestli můžu... Jo, určitě. V klidu. Úplně se uvolňu. Hluboko se nadechnu a pomalu vdechnu. A? Kdo to vyšel tak? Tak to nikdo nevěděl. Tak tam rozveselil, aby se nepálil na hlavu. Tak tam bych rozveselil to. Prosím tě, ale ne, nebuď se. Teď se zhluboka na věk, opravdu zhluboka a pomalu vědět, jak se sklidnuš. Já bych si tam nestoupil. Já taky. Thank you.
krásný hlas. Thank you.
Dneska jezdím 120 všude, abych stíhal. Někam jdeme, ještě nikdy hraješ. Ne, dobrý, jo. Tak já vám představuji Ivu Podzimkovou. Podzimkovou. Neříkám. A našlíkám paní učitelku. A má krásnou syna. Teda ne Iva. A dnes mi neposlala fotky. Já ne, naště si to fotky. Ne, to se nemůžu fotit a rozdělat. Ne, já budu nenápadný. Neboj. Už tě nechám. Vydrž. Už tě nechám být. Tak jdu jít do toho. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jsem netušil, že nějaký takový přeskom, protože mám na té funkci asi nějakých 80 podkladů z různých z muzikál, tak jsem si tomu bude muset... Tak jako teda divadlo se věnuju dlouho a spíš tomu činohernímu, ten zpěv jako jednou se mu a tak jako věc té části, takže asi... Tak uvidíme, se pohrabe na tlašce. Já teda, myslím si, to asi bude jedno. Lidovku jsem si teda vybral v Černé oči, ale nějak jako jsem se spíš soustředil na tu ani muzikálu a tu Lidovku jsem teda nějak zanedbal. A máte to Lidovku jako akapela nebo s nějakým dotovědem? No a právě jsme tu Lidovku třeba jako zkušenosti s muzikálem, tak vždycky třeba tu Lidovku třeba jako na konkurze vždycky jakoby bez podkladů, bez mikrofonu čistě a to ani vždycky chtěl jako s podkladem bez mikrofonu. Co tam mám hledat zatím? Jak se to nějaký název? To je z toho, protože jsem nahraný Cezar. A nechcete doporovat klavírní těm černým očí? To by vám pan učitel mohl. Máme tady schopné kolegy. Byste se cítili? Ale jak to na vás? To na vás. Spíš si bych mohl poprosit text, ale to bez toho podkladu jsem k tomu dál. Text? Ne, oči? Text si bych jako poprosit. Ty to je zelený a písničky. Jo, to tam je Vlastně nevím,
Já se kouknu do počítače, jestli to tam najdu, kouknu, počkejte, a když tak bych to převedl třeba na Ještě máme dva. Ještě dva.